Non ce lo stavisci! Thank you.
sì, al foro contrario. Okay.
Jinak to není moc dynamité. Ticho. Nekašlím krásný požitek. Když máš to ten byl úplně, to říkají, že je vypatlený úplně. Náběh někdo! A tak to je náběh.
Já to musím kontrolovat. Ale to je to, co jsem dělal, že jo? Menší a menší zájem. Říkal to jsou tak. Dobrá, trochu. Kde by se tam, to by ušetřilo takový člověk tím za rok. Není, není, ani ve starý. To je oči dačí, co nežbí. V sedmi volbě se o tom uvažovala. Jak prošli volby, tak bylo se po uvažování. A já mám ČSOB tam vedle pivo. Jo, to je tam, jo, jo. Pojďte hned!
Tak mi to na chwilę, tak chciałam.
Dobrý, to nemusí být po každý, pojďte.
Thank you.
Thank you.
to se dívám včera.